10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, jedem. 50 pravá 2, váže levá 3, levá 3, 80, leva, lev probrzdí pravou 3 dlouhou, probrzdí pravou 3 dlouhou 80, levá 1, váže pravá 2 přes horizont půl, 50, váže pravá 2 dlouhá, váže levá 1 dlouhá úzká, dopraví 1 přes horizont, 50, a hop hop, horizont středem probrzdí a pravá 5, a pravá 5. 80, levá 1, 50, pravá 1, klády, drž za ní je 100, na konci probrzdí levou 3 do 4, kat málo, levá 3 do 4, kat málo, 150 srovnáno, levá 4 ještě, jo, 150, a je levá 2, dolevý 2, levá 2, dolevý 2, a probrzdí pravou 3, utahuje 5, a pravá 3, tady utahuje 5, a je obrácená. A do pětky, a levá 3 je teď, dlouhá 50, a brzda pravá 5 utahuje 7. Předej! Pravá 5 utahuje 7. Dlouhá, dlouhá moc až nahoru. A zavře nahoře. Teď, a do levý 8. Do levý 8, to je teď. Za ní je 50. Pravá 2, 50, brzda, brzda, odboč, pravá 7. Pravá 2, 50, brzda, brzda, pravá 7. 1. Levá 3 dlouhá utahuje 5. Levá 3 dlouhá utahuje 5. 50. Levá 3 dlouhá dlouhá. Dlouhá dlouhá. 80 dolů pravá 1 probrzdí levou 3. Utahuje levá 4 minus. Četej. Levá 3. Váže levá 4 minus. Teď. 80. Brzda brzda dopraví 6 utahuje 8. Brzda brzda dopraví 6 utahuje 8. Nekatuj to. Váže levá 5 minus dlouhá dlouhá. 50. Levá 3 a brzda pravá 4. Levá 3, brzda pravá 4, don't cut. 80. 80, let, probrzdí do pravý 4, baka, bordel, horizont středem 80 dolů. 80 dolů, probrzdí pravou 3, probrzdí pravou 3 a probrzdí levou 4 cut. Levá 4 cut. 100 dolů. Je pravá 2, bordel 80. 80, pravá 2, probrzdí, pravou 1 přes horizont, dolevý 3. Pravou 1 probrzdí, dolevý 3. Levá 3 široká, 80, levá 3. Levá 3 je teď, váže brzda pravá 3 dlouhá. Brzda pravá 3 dlouhá. Váže levá 3 a brzda do pravý 4. Levá 3, brzda do pravý 4. Brzda do pravý 4. Levá 5, kouřet. 80, no, oh. 80 pravá 2 horizont středem do levý 3, levá 3, hop hop, a pravá 4, pravá 4 obrácená. To se jí pouzalo víc než třetí, no, pravá 4 obrácená. 100 dolů, levá 1, do levý 2, levá 2 horizont zleva do pravý 2. Horizont zleva do pravý 2, to máme teď, 80, probrzdí pravou 3, do levý 3, pravá 3, do levý 3, levá 3, kat, 50, cíl, hotovo, jeď, dobrý. To je krávo.